Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. My máme tady opět Štíra a my se dnes společně zase podíváme do štířích energií. Jde tentokrát tedy do štířích energií roku 2023. Rok 2023 je vlastně zejména od svého energetického začátku, tedy od období jarní rovnodennosti v březnu, prvním rokem takzvaného období akcelerace. To je můj terminus technicus, můžete si to nazvat jinak nebo vnímat to jinak. Já jsem se tomuhle nedávno věnovala v jednom svém videu na svém kanále, ale mám dnes potřebu to zmínit i tady, protože to potřebujeme dát do kontextu s tím, co se děje teď v tyto dny a co bude probíhat i dále během celého období Štíra a potom dále i v období už Střeleckém, kolem prosincového slunovratu a tak dále. Co se vlastně děje s námi, a tím nemyslím s námi jako s jednotlivci, ani s námi jako s lidmi, ale s námi jako celým systémem, a teď nemyslím teď politický nebo společenský systém, ale systém, řekněme, vesmírný, energetický, určitý celek. Celkem, o který jde a který dokážeme jako lidé vnímat v souvislosti se sebou samými, je, řekněme, naše solární soustava. Naše solární soustava může být vnímána jednak jako trojdimenzionální objekt, jako objekt ve 3D, ale může být vnímána také jako 12-dimenzionální prostor. Tam už nedosáhneme svým rozumem, ani svými smysly, abychom si to dokázali představit, takže od toho můžeme klidně opustit a pouze to přijmout srdcem. Tento celek, který je tedy 12-dimenzionálním prostorem, se pohybuje. Pohybuje se, řekněme, v galaxii, která je také multidimenzionálním prostorem. Já když jsem se tam chtěla do toho podívat a vlastně načenelovat, když víme, že náš prostor je 12-dimenzionální, to dokážeme pojmout a je to konstantní, je to neměnné, tak jaká ta dimenzionalita se týká naší galaxie, tak tam ta informace nepřichází. V podstatě jediné, co k tomu přichází, je to, že je to proměnlivé. To není konstantní. Docela často se stává, že to, co chceme vědět, nepřichází, protože channeling reaguje na naše potřeby, nikoli v naše chtění. Ale i když by tam určitá potřeba byla, tak ta informace nepřichází, protože bychom ji nerozuměli. My nemusíme nutně všemu rozumět a nemusíme nutně rozumět všemu rozumem opřeným o smysly. Protože mnoho věcí dokážeme pochopit skrze pocity a skrze v podstatě intuitivní vnímání a přesto to chápeme svým způsobem skrze srdce, i když to třeba nedokážeme dát do slov, verbalizovat to. Ale často mnoho informací, které bychom jako lidé rádi věděli, ale skutečně jsme dalece vzdáleni tomu s nimi nějak pracovat, buď to proto, že se nás vůbec netýkají, anebo skutečně nejsme schopni je chápat ani tím srdcem, tak vlastně ty informace nepřicházejí. Tam je důležité si je nevynucovat, neprotlačovat to. Ten důvod, proč mě to vede tady k tomu o tom mluvit, je, že v období Štíra, které je nejsilnějším energetickým obdobím během roku, je obzvlášť důležité dávat si pozor na násilnou manifestaci svých myšlenek a vynucování si svých záměrů. No je to důležité pořád, kdykoliv, ale v období Štíra jsou ty energie tak důrazné, že ta návratnost té násilné manifestace, což je v podstatě manipulace, může být velmi rychlá a velmi nepříjemná. To, že jsme dlouhodobě vedeni k tomu, abychom se naučili žít v určité mentální disciplíně, to znamená, abychom věnovali pozornost svým myšlenkám, naučili se mezi nimi vybírat ty myšlenky, kterým chceme věnovat pozornost
a myšlenky, které prostě necháváme v sobě plynout, aniž bychom s nimi bojovali, protože ten boj je posiluje naší pozorností, tak se čím dál tím víc právě v letošním roce začíná ukazovat, nebo začínají se ukazovat důvody, proč jsme dlouhodobě k tomuto vedení. Najít svůj střed, udržet se v klidu, udržet se v harmonii, ať se venku děje cokoliv. A řekněme, opravdu shlížet na sebe. Já se nebojím říct až s určitou přísností, ale ne s soudící přísností, ale je to o té disciplíně. Disciplíně mentální. Opravdu hlídat si myšlenky, pracovat se svými myšlenkami. To období akcelerace, jak jsem to nazvala, čili zrychlování, nějakou dobu probíhá nerovnoměrně. Já tam hledám vhodná slova. A v letošním roce začalo probíhat rovnoměrně. Já jsem to přirovnávala ve svém videu k pohybu v medu a vodě a použiju to tady i teď, tedy znova, takže někteří z vás už to třeba slyšeli. Představte si, že celý ten prostor 12-dimenzionální naší solární soustavy, tak jak se pohybuje v naší galaxii, tak v té galaxii jsou různé energie. Prostě v každé části galaxie jsou energie jiné. Naše solární soustava je mladší než naše galaxie. Ta galaxie je mnohem, mnohem starší než je náš solární systém. A náš solární systém v posledních zhruba 24 letech vplouvá do energií, které nezná, které jsou úplně, úplně nové. Tento solární systém, v kterém teď žijeme, nikdy v této části galaxie nebyl. Takže to, co nazýváme nová Země a v čem se potřebujeme naučit žít, je nové nejenom pro nás, pro lidi, ale je to nové i pro naše buňky, pro naše prvky, to znamená pro naše atomární tělo, ale pro všechny prvky na Zemi. Je to nové pro kameny, pro stromy, pro Gáju jako takovou, pro Gáju jako trojrozměrnou Zemi, jako planetu, i pro Gáju jako 12-dimenzionální bytost. Tohle je dobré vědět a připomínat si to, když se nám někdy zdá, že je to náročné, protože ono to svým způsobem náročné je, ale že v tom skutečně nejsme sami jako lidé, protože ta novost, ta výrazná změna, vlastně kmitání všeho kolem nás, se týká úplně všeho, co nás obklopuje. Celá řada procesů, kterých jsme součástí, je vlastně obrovskou transformací, ve které se sčítá několik souběžných jevů. Ten základ je ale v tom, když to co nejjednodušeji se snažíme uchopit, že se jako solární systém tedy dostáváme do oblasti naší galaxie, která je pro nás nová. A v čem je nová? Nebo respektive v čem je jiná? A co je na tom zajímavé? A co je na tom zajímavé pro nás, pro lidi, abychom to mohli nějak uchopit a pracovat s tím? Představíme si, tady provedu tady příklad. Jo? Představte si, že energie, ve kterých jsme pluli, ty energie sem netečou. My plujeme v nich, my se plujeme v té energii. No? Není o tom, že nám sem někdo posílá, nebo nám sem proudí ta energie. Ta sem neproudí a neproudí nám. Celý náš systém se pohybuje v těch energiích, stejně tak jako potom uvnitř toho solárního systému, uvnitř toho 12-dimenzionálního prostoru, jsou určité energie, v kterých se pohybuje naše Země. A to je zodiak. To jsou zodiakální energie, energie jednotlivých znamení zvěrokruhu. Tak si tento, řekněme, nástroj na pracování s těmi energiemi si lidé vymysleli. Jo? Ale tam je to asi těch 12, protože 12 je ten základní celek, řekněme, ve vesmíru. Energie, ve kterých plula naše solární soustava v posledních, to můžeme i okrajově určit časově z našeho lidského úhlu pohledu, je to zhruba 26 000 let, byly velmi husté. Ona, ta odlišnost těch energií není o fyzikální hustotě, tak jak ji vnímáme tady na Zemi ve 3D,
ale je to termín, který, když chci nějaké slovo použít, tak co nejblíže to vystihuje. Jo, takže mi tam přichází prostě tenhle příměr, že si můžeme představit, že naše celá soustava plula v energiích, které byly velmi husté, je to vlastně jako med. A víte, že když necháte med ve sklenici, tak on postupně houstne a tvrdne a tvrdne. A vlastně takhle se chovaly i ty energie, ve kterých jsme se pohybovali zhruba těch 26 tisíc let. Po tuto dobu také lidstvo mělo takzvaně yangovou energii. Lidstvo a Gaia jsou partneři, kteří jsou polarizováni a vlastně jsou yin-yangově v rovnováze. Tady po to období plutí v medu mělo lidstvo yangovou energii, země jinovou, země tam si plynula a lidstvo vlastně bylo tvůrcem. Celou řadu věcí vykonalo. Nebudeme hodnotit, jestli dobře nebo špatně, ale prostě konalo. A ten med postupně houstnul a opravdu úplně stuhnul na téměř, řekněme, velmi obtížnou průchodnost v průběhu druhého tisíciletí našeho letopočtu. Ty energie druhé tisíciletí začíná někdy kolem roku 992. Ono ve skutečnosti ty celky nejsou tisíciletí, protože to období, aby bylo přirozeným cyklem, tak je potřeba bylo dělitelné 12. Jo? A to je jedno. Pro nás to tam nejde o rok, protože ty přechody trvají celé desítky let z našeho úhlu pohledu. To není ze dne na den. My to můžeme vlastně shrnout, vnímat v těch událostech a energiích druhého tisíciletí, kdy můžeme pozorovat teď už zpětně velmi přesně, jak se zastavil absolutně vývoj veškerých jemně hmotných záležitostí, zejména tedy vývoj duchovní. Duchovní vývoj člověka, jednotlivce, lidstva, víceméně v druhém tisíciletí neprobíhal. To není vina těch energií, ale ty energie umožnily, řekněme, manipulátorům a vládcům, aby se jim snáze podařilo protlačit strachové manipulační mechanismy. Jo, prostě to slovo ovládat druhé strachem šlo ve druhém tisíciletí velmi dobře a velmi snadno. Taky vlastně jeden mechanismus, a to je v podstatě mechanismus monoteistického náboženství založeného na vině a trestu, říkám to velmi zjednodušeně, fungoval tisíc let. Jo, takže nebylo potřeba mít nástroj, asi tisíc let fungoval. A už v průběhu 20. století se začalo stávat, že ten med byl sem tam naředěn vodou. Jako když ten stuhlej krystalizovaný med nahážete do vody a pak v něm něco pluje, nějaká kulička, tak prostě chvilku pěkně padá vodou a pak narazí do té hrudky toho medu. Jo? Tak v tom jsme se v podstatě pohybovali zhruba od druhé poloviny 20. století do roku 1997. A v roce 1997 už jsme se začali pohybovat ve směsi medu a vody, která byla více homogenní, ale pořád to nebyl ani med, ani voda. To znamená, byla to směs. Ta směs byla víceméně homogenní, ale stejně nebyla úplně rovnoměrně hustá. Takže vlastně ten pohyb té solární soustavy byl takový cukavý, řekněme. Jo, chvilku rychleji, chvilku pomaleji. Chvilku se dařilo lépe zvyšovat vibrace, rozšiřovat vědomí, pak se to zase utáhlo. A stále to ale řídlo a řídlo a ten pohyb zrychloval. A řekněme, že s letošní jarní rovnaností zhruba plus minus, říkám, to nejsou procesy, které se dějí ze dne na den, jsme se jako celý systém ocitli v čisté vodě. Takže si představte, že objekt, když to vezmeme teď trojrozměrně, jo, když to stáhneme z těch 12D na 3D a představíme si tu solární soustavu jako trojdimenzionální objekt, který se pohybuje v husté energii a najednou přepluje do řídké energie, tak je logické, že se rozjede rychleji. A jelikož ty procesy jsou z lidského úhlu pohledu dlouhodobé, tak prostě to zrychlování bude nějakou dobu trvat. V podstatě, když se do toho podíváme, tak si představíte, že ta rychlost teď narůstá, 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 pořád narůstá rychlost a narůstat bude ta rychlost zhruba do roku 2026. Ještě do konce roku 26, to znamená až do jarní rovnosti 27.
A to, co tam přichází k tomu, ty informace jsou takové, že brzdící mechanismy začnou fungovat, tak abychom si toho třeba všimli, mezi roky 27 a 29. Rok 27, 28, 29. 3 je nejnižší možné číslo. No? A tyto procesy probíhají v cyklech, které my vnímáme jako roky. A 3 je nejmenší možný. Takže 3 roky většinou trvá nějaké období, kterého my lidé si všimneme jako změny. Takže teprve někdy kolem roku 2029 se ta rychlost ustálí na jiné než je teď a bude výrazně vyšší. Bude výrazně vyšší než je teď. I mezi těmi roky 27 a 29 ta rychlost bude růst, ale nebude růst až tak rychle, nebude růst konstantně. Myslím si, že to s náma zase bude trošku cukat. Čili v podstatě, když to teď zjednoduším, jo, tak od roku 97 do roku 22 to s námi dost cukalo. A teď mezi roky 23 až 26 je to sice neustále narůstající rychlost, ale je víc ten nárůst je víceméně konstantní. To znamená, že to běží rychle, ale hladce. Můžeme tam dát ještě jiný příměr. Představte si, že jedete ve vlaku, v rychlovlaku, a než se rozjede, když nabere plnou rychlost, tak to cuká a musíte se držet. Ve chvíli, kdy nabere tu maximální rychlost, tak byť i maličko zrychluje, tak vy tu rychlost víceméně nevnímáte. Jo, no v letadle, to je podobný. Jo. Prostě necítíte, že se to pohybuje tak rychle, protože ta rychlost je konstantní. I když je zvyšující, zvyšuje se konstantně. No a pak začne brzdit a to zase pocítíte. Jo, protože sice ta rychlost pořád narůstá, ale už nenarůstá konstantně. To znamená, že to s náma zase začne cukat. Je to velmi zjednodušený příměr. My ve skutečnosti nevíme, jak to bude probíhat a jak to pocítíme v těch letech 27 až 29. Na to si prostě počkáme. Ale je dobré v podstatě vědět to, že energie, do kterých vstupujeme v letošním roce, a ten štír to může už ukázat velmi hmatatelně, proto to tady dneska říkám, je vlastně fajn v tom, že se sklidňuje to cukání. A my teď několik let můžeme plout poměrně hladce, ale rychle. A ta narůstající rychlost má určité důsledky. Především opravdu všechno se děje rychleji. Jestliže se ocitáme z hustých energií do řídkých, pak je logické, když to připodobníme k té fyzikální hustotě a řídkosti, že ty husté energie kladou k mytání částic větší odpor než řídké energie, ve kterých jsme teď. Můžeme to pozorovat i na otáčení naší Země. Naše Země se otáčí kolem své osy a už v létě 2022 bylo změřeno pomocí atomových hodin, že se Země točí rychleji. Jo? Protože už loni jsme byli v energiích, které byly výrazně řidší. Zase je to v podstatě logické. To si umíme i představit, byť si to představujeme ve 3D, což není úplné, ale to je jedno. Prostě ta Země se otáčí na nějaký motor, otáčí se v husté vodě a najednou se začne otáčet v řídké vodě. Takže za stejného výkonu se začne otáčet rychleji, protože jí okolní prostor klade menší odpor. Takže se celá řada procesů, které probíhají na základě tady těch změn okolních energií, je pro nás dokonce viditelná, slyšitelná, změřitelná. No. Tak jak je vlastně vesmír složen z nějakých těch nejmenších částic, které my neznáme, ani nemáme pojmenované, a jeden kvark jich obsahuje téměř nekonečné množství, tak všechny kmitají. A to kmitání těch částic je nějakým způsobem, řekněme, omezeno, i když to není přesný výraz, právě hustotou té okolní energie. Často, když to velmi, je to velmi nepřesné, tady teda vnímám, že ta nepřesnost je velká, prostě je logické, že částice v medu kmitá jinak než ve vodě. My si umíme velmi dobře představit, jo? A pro nás je to opravdu příměr, který nám pro to pochopení stačí. Co se ale tedy děje, jestliže vím, že moje myšlenka má změřitelnou energii, že vlastně moje myšlenka je určitý energetický paprsek, když bych si to nějak měla představit, tak je jasné, že v těch energiích, které byly výrazně hustší, protlačit tu myšlenku tím prostorem bylo náročnější a vyžadovalo to více energie, více soustředění, než je tomu teď. A to bude pořád se měnit, pořád se to ještě bude měnit. Takže proto je potřeba naučit se vnímat svoje vlastní energie a to, co z nás vychází. Jednak to, co se odehrává uvnitř, což je hodně tématem štíra, k tomu se dostanu za chvilku.
ale i to, co z nás vychází, což jsou především naše myšlenky, to je tato podoba energie, protože jsou prostě údernější. Ptáte se mě docela často třeba v mailech, jestli to tedy znamená, že i manifestace naší mysli bude rychlejší. V podstatě dá se říct ano, ale já bych spíš než rychlejší právě řekla, že je údernější. To znamená, že údernější budou i důsledky násilné manifestace. Tam, kde si vynucujeme, vlastně vynucujeme si manifestaci svého záměru za každou cenu a naše mysl skutečně tu sílu má, ale ty důsledky jsou potom pro nás velmi nepříjemné, protože tou násilnou manifestací my ohýbáme časoprostor, což skutečně svojí myslí můžeme, ohýbáme tím svůj vlastní časoprostor. Když zasahujeme do časoprostoru druhých, tak případně i časoprostor druhých, to už je ještě potom jako zásadnější problém. Ale i ohýbání vlastního časoprostoru se ve výsledku promítne tím, že ten časoprostor se zase narovná a ono nám to dá pár facek. Jo? Takže měli bychom být velmi opatrní na jakékoliv metody a postupy práce s myslí, která je formou násilné manifestace. Potřebujeme více důvěřovat, jednak sami sobě, ale tady je potřeba důvěřovat více i jakémusi vyššímu záměru, určitému přirozenému dění a přirozenému sledu událostí. A skutečně si to můžete představit tak, jako by každý člověk měl před sebou cestu, takovou cestu, takovou stužku, jo, ze světla, která je jeho přirozeným časoprostorem. A na té cestě prostě jsou určité body, určité situace, určité momenty, připravené v úvozovkách, no, nejde úplně připravenost, a to je jedno, řekněme, jsou tam možné, jsou tam třeba možnosti, tak, možnosti. A ty možnosti jsou prostě v určité vzdálenosti od přítomného okamžiku, jo. A já si můžu svojí myslí ten časoprostor přizpůsobit a ty body, které jsou ty možnosti, které tam jsou, můžu jakoby popohnat. Můžu si je přitáhnout k sobě, ale si představíte, že ta cesta běží přirozeně rovně nějakým tempem, že to je časoprostor, takže tam je to prostor i čas, že běží v prostoru a čase. A vy si to přitáhnete, tak se ta stužka té cesty jakoby zvlní, ohne a vy si vlastně vytvoříte oblouk. Když si to přiblížíte blíž, no, přitáhnete blíž. Tenhle oblouk vy vytvoříte sílou svojí mysli, a ten oblouk bude obloukem tak dlouho, dokud to tou myslí budete držet. Ve chvíli, kdy to tou myslí pustíte, což pustíte, protože tam neudržíte tu pozornost trvale, tak se ten časoprostor vrátí do své přirozenosti a ono to s váma škubne nebo vám to nafackuje. Jo? To znamená, že to, co si vy manifestujete násilně proti přirozenému sledu událostí, tak vám ve výsledku nebude sloužit k dobru. Sice se vám podaří dosáhnout toho, co teď hodně chcete, ale ve výsledku z toho nebudete mít radost, protože vlastně vám to něco takzvaně zkazí. To neznamená, že si nemůžeme přát, že naopak, my si potřebujeme přát na základě svých priorit, to je velké téma štíra, ale nejenom štíra, vůbec téma letošního sedmičkového roku jsou priority. A dávat tam ale tu energii jenom do toho tématu a záměru. To znamená, vím, co chci a jaký je můj záměr k tomu, proč to chci. Ale kdy a jak se to stane, nechám na tom přirozeném sledu událostí. Na tom vyšším záměru, řekněme, kterého já nejsem z hlediska lidského schopná vůbec dohlédnout, ani ho ovlivnit. Myslím si, že to spousta z nás se učí, protože to vyžaduje velkou dávku smíření. Smíření a v první řadě toho pravdivého stanovení si priorit. Tak já se jenom teďko takhle dívám, jestli je tam všechno, co jsem chtěla říct k tomu pohybu té soustavy. Znova říkám, že to je velmi, jako jak fyzikálně, tak astrologicky, je to velmi zjednodušené. Jo? Opravdu je to příklad, který nám pomáhá pochopit, co se děje. A jako příklad nám to takto stačí, ale je to velmi, velmi nepřesné. Protože tu skutečnou podstatu těch dějů my z velké části nejsme schopni úplně pochopit naším rozumem. A nevadí to, protože to nepotřebujeme. Jo? To vůbec jako není na škodu.
A teď už se podíváme do toho štíra. Ale jak říkám, tenhle úvod tam jsem vnímala jako důležitý dneska. Období štíra, jak už jsem říkala, je nejsilnější energetické období během roku, a to z několika důvodů. Jednak ta samotná energie, ve které se naše Země pohybuje, období štíra, je velmi hmatatelná, je velmi hutná, je velmi rozpoznatelná, to je asi dobré slovo. Já bych řekla, že ze všech těch energetických míst, oblastí nebo druhu těch energií, kterými se během roku pohybujeme, je nejrozpoznatelnější. Mnoho lidí, vnímám to kolem sebe, mnoho lidí, kteří se nezabývají energiemi a nebo úplně jako tímhle věcem nevěří a nezabývají se tím, nehledají tyto informace, no, tak v období štíra to cítí. Všimnou si, že se něco děje a mají tu potřebu se sebou něco dělat. Mnoho lidí, kteří dlouhodobě nedělají se sebou nic, takzvaně, tak právě v období štíra je to nakopné, dožené, doženou vlastně sami sebe k tomu, aby si nějaké třeba otázky, které si běžně nekladou, aby si klást začali. Byť třeba ty informace hledají jinde a jiným způsobem. A nebo ty otázky nezodpovězují. Jenom v nich narůstají, ale nedovolí si zatím ještě ty odpovědi hledat. To je na každém. Já jsem nazvala vlastně to období štíra, zejména pro letošek, jako úklid 13. komnaty. To mi tam přišlo, tahle slova. A ta 13. komnata je docela zajímavá, protože vlastně energie štíra bývá také nazývána energií smrti, respektive energií transformační smrti, tedy smrti a znovuzrození, které probíhá zároveň v jednom okamžiku. A to mimo jiné třeba v tarotu symbolizuje právě 13., tedy transformační smrt. Takže v podstatě ta štíří energie by mohla být vnímána jako pod číslem 13. Přesto těch energetických pásem nebo oblastí v naší soustavě je 12, byť právě na konci štířího období, na konci listopadu a ještě na začátku prosince se štíří energie promíchává takovým specifickým způsobem s energií střeleckou. Já k tomu potom něco řeknu příště, až budeme vytvářet ten vzkaz nebo ten náhled na střelecké období letošního roku. A toto období je specifické opravdu takovou směsí energií, která se výrazně odlišuje jak od čisté štíří, tak střelecké, ale není homogenní. Není to taková ta směs, jako vzniká třeba smícháním berana a býka. To je homogenní směs. Když to směs štíra a střelce není homogenní, je to jako když smícháte olej a vodu. Vlastně ten olej pořád v té vodě jako není s ní spojený, přestože to je v jedné sklenici. Některé teorie označují tuto směs energií za samostatnou energii, nazývají většinou energií hadonoše. Jo? A pokud jste se setkali s tímto pojmem, tak vlastně období hadonoše, které právě padá na ten přechod listopadu a prosince, je vlastně ve skutečnosti směsí energie štíra a střelce. Ale ona je opravdu výrazně odlišná od čisté štíří střelecké. Ale není to samostatná, je to ta směs. A to je jedno, to je stejně ten název je náš lidský, to je jenom nástroj na rozpoznání té energie. A my jsme si prostě jako lidé všimli, že je jiná. Jo. A jestli si ji pojmenujeme nebo ne, to je celkem na nás už. Jaký název tomu dáme. Takže úklid 13. komnaty, já to vnímám jako to zásadní, k čemu nás štír jednak vybízí a jednak nám to umožňuje. Jo. Ale ten úklid, a víme to dobře i v té hmotné realitě, že úklid není nic, na co by se člověk zrovna těšil. I když se jsou výjimky, jsou lidé, kteří úklidují rádi. Ale asi jich nebude většina. Pro většinu z nás je úklid něco, co víme, že je nutné a prostě jednou za čas ho provedeme, ale rozhodně to není něco, na co bychom se už jako 3 dny těšili a nedočkali, nemohli dospat. Že? Přestože to je někdy jako fakt voprus a i někteří z nás zuří a i to někdy odkládáme, tak víme dobře, že potom úklidu přijde radost a úleva z dobře vykonané práce. A u toho vnitřního úklidu je to dost podobné. Dost často se nám prostě do toho nechce, odkládáme to, protože víme, že tam jsou ty nánosy a to smetí, který tam už prostě nepatří a potřebuje ven. Ale když se do toho pustíme, tak byť to s zatnutýma zubama někdy dost bolí, ta úleva přijde. Ta úleva bývá značná.
Když se podíváme zase na nějaké body, třeba v rámci lunárního cyklu, které tam budou zajímavé v období štíra, tak to bude nejprve úplněk v energii býka, protože v období štíra se nacházíme na ose štír bík, což je moc pěkné, a bík, který vlastně v sobě zosobňuje energii země a ohně, tady trošku pomáhá udržet tu lávu, tu žhavost té sopky, protože štír je sopka, prostě u země, no, aby to nevybuchlo. Jo. Takže na druhou stranu právě ta přítomnost té odražené býčí energie vždycky během toho štíra znova vrací na talíř témata fyzického těla, péče o fyzické tělo. On ten štír nám to vždycky už jako dost jasně ukazuje, kde je nějaká neharmonie a nerovnováha. Takže i tato témata vlastně zodpovědnosti za tělo, za buněčné i tělo tedy atomární, docela dobré je, a nejenom z toho důvodu, že máme podzim a blíží se zima, na to tělo zase brát velký zřetel a zejména třeba v oblasti mikroživin, protože ten podzim i s ubývajícím světlem je pro nás náročný i v oblasti psychiky. Takže zase je dobré věnovat pozornost té mikrovýživě, jo? Jako jsou různé to, co zodpovídá prostě za zdraví naší psychiky, jako je hořčík B12, D3, máme už málo sluníčka, to znamená zvážit třeba nějakou suplementaci toho vitamínu D a jakou formou to, co člověk pro sebe považuje za vhodné. U zejména lidí, kteří nejí maso, já nejí maso léta a byla jsem dlouho i vegan, ale vrátila jsem se ke konzumaci vajec a některých i třeba zakysaných mléčných výrobků z důvody jednak dostatečného příjmu bílkovin, protože na těch rostlinech to je někdy dost nuda, ale u těch vajec prostě ta B12 v tom žloutku, a se nemusí to být věrtele vajec, jo? A tím nikomu jako k ničemu nenavádím, jenom mě to tam vede zvážit určité jakoby preference a třeba i ten způsob stravování může být pro nás lidi v tom mírném pásu opravdu výrazně odlišný během léta, těch letních měsíců, kdy i ta energie je jiná, je podpůrná, je taková jiskřivá, jak já říkám, až do období Panny. A v tom období malé smrti, která začíná štířím obdobím a trvá až do jarní rovnodennosti, mnoho z nás je vedeno k tomu začít se stravovat jinak, více si pohlídat, zejména tu oblast mikroživin a třeba i určitou suplementaci tam prostě tomu tělu dát, anebo změnit tu stravu tak, aby tam bylo těch látek dostatek v té přirozené stravě. Naše tělo je chrám, je to absolutní zázrak, neskutečně složitý biochemický koktejl spousty procesů probíhajících zároveň. Pozorovat své tělo jak na úrovni atomární, tak buněčné je obrovské fascinující dobrodružství a vlastně z tohoto úhlu pohledu k tomu tělu přistupovat a uvědomovat si, že od nás, jako od člověka, který tomu velí skrze ducha, můžeme hodně napomoci tím, co vkládáme do svých úst a jak se hýbeme, jak spíme, jak prostě přebíráme zodpovědnost v té praktické rovině za svá těla, může tomu hodně pomoct. A opět opravdu to období štíra nám tato témata právě i skrze býčí energie, která je tu odražená, bude znova vytahovat, připomínat a to někdy dost důrazně, protože tam, kde to zanedbáváme dlouhodobě, což nám ukázaly i váhy, protože samozřejmě váhy jsou obdobím vystavování účtů, obdobím inventury, všechno, co se během vah vlastně ukázalo jako neharmonické, třeba i po nějakou delší dobu, tak štír to vytáhne na světlo. A vytáhne to na světlo proto, aby to bylo vězeno, to znamená, to vytáhnu na světlo proto, abych to věděla a abych s tím mohla něco dělat. V podstatě to, co v nás je nějakým způsobem třeba i dlouhodobě neharmonické, tak v nás vytváří právě ten odpad. To je ten odpad v té 13. komnatě mimo jiné a ten je potřeba vynést. Jo, a my víme, že období štíra je období ukončování, období, kdy se dobře, nejlépe během roku, nám daří se zbavovat se odpadu. To znamená vykydat tu 13. komnatu. Proč 13? Ono, takhle, ono je fajn vykydat všechen odpad ze sebe. To může být skutečně i nějaký zlozvyk nebo závislost, kterou tam máme. Ale v té 13. komnatě nebudou jenom, řekněme,
fyziologické toxiny, kterými jsme nějakým způsobem sobě škodili v podobě třeba nevhodné stravy nebo podobně, ale budou tam i hlubší záležitosti. Takže tomu se ještě podíváme. Nicméně ty váhy, jak jsem řekla, to spočítali, vystavili ten účet a štír nám umožňuje s tím skoncovat. Štíří energie je nakloněná tomu, abychom se vlastně dopustili na sobě jakési hluboké vnitřní transformace. Abychom si uvědomili a dovolili si, byť ve značné bolesti někdy, vynést na světlo nového a svobodnějšího člověka. A je to taková energie sopky, a nebo tam můžeme přirovnat k Fénixovi. Štíří energie nám přináší sílu k překonání krizí. K tomu, abychom přerostli sami sebe a jako Fénixové vstali ze svého vlastního popela a vzlétli. Ten popel ale nevznikne bez toho, aniž bychom my sami škrtli sirkou. Ten popel vznikne z toho odpadu v té 13. komnatě, který je potřeba spálit. A právě z toho popela, který vznikne spálením toho, co nás drží v zajetí, v okovech sebe samých, tak nám to potom umožňuje pohyb dál, pohyb vpřed. To je v podstatě proces uzdravování. To je proces očisty a to se děje pořád znova a znova. Někdo řekne, zase se mám něčeho zbavovat, zase mám něco v sobě ukončovat, zase mám ze sebe něco vykydávat. Ano, pořád dokola. My žijeme v cyklech. Jeden rok je jeden cyklus a všechno se pořád mění. Já jako člověk se pořád měním během toho cyklu jednoho roku se toho spousta změní. Změní se toho spousta kolem mě, ale změní se toho spousta i ve mně, měním se já. Každý rok, když přichází štíří období, je moje 13. komnata naplněna novým odpadem, který se tam za ten rok nastřádal. A je dobré ji každý rok znovu vyčistit, vyházet to na dvůr, podpálit to, nechat to schořet. A ten popel pak vlastně použít jako hnojivo. Hnojivo pro další kroky, pro další činnost. Někdy je zajímavé, jak si mnoho lidí myslí, že už má hotovo. Každý z nás to zná, že se nám vrací do života situace a my sami sebe nachytáme v tom, že jsme si mysleli, že tohle už se nám nestane. Že tohle už máme hotové, tohle už máme vyřízené, tohle už máme vyčištěné. Pořád jsme noví lidé. Dokonce my to můžeme stáhnout na ještě kratší cyklus než je rok, a to je den. Každý den, což je takový, no nejkratší takový přirozený cyklus je hodina v podstatě. To je taky 19-12, že 60 minut. Ale to je už časový úsek, který pro nás jako pro lidi je těžko rozpoznatelný v rámci nějaké změny. Jo? Nicméně cyklus, kdy už jsme schopni vnímat určitý změny, určitou změnu, je den. Den začíná mezi 2. a 3. hodinou ráno, není nutné se zabírat tím, jak zimní letní čas. Prostě zhruba mezi 2. a 3. hodinou ráno začíná nový cyklus nového dne. A každý den je skutečně nový a já jako člověk jsem každý den novým člověkem. Tak jak začíná nový den, já jsem v něm novým člověkem. Co bylo včera, neplatí, protože včerejšek je pryč. Včerejšky neplatí. To neznamená, že nezůstává za námi nic z toho, co jsme udělali. Ano, zůstává, protože to, co jsem udělala včera, nějakým způsobem tvoří mě, člověka, kterým jsem dnes. Ale neplatí to, co bylo včera, platí to, co je dnes. Když se podíváme na nějaký přirozený řád věcí, u přírodních národů a ještě tedy i u naší civilizace před nějakou dobou, tak naprosto přirozenou součástí života člověka jsou ranní a večerní rituály, obřady, modlitba, kontemplace, meditace, to je jedno co. Ale určité zvědomění si každý den ráno toho, že je nový den. Jo, to můžou být slova, může to být jenom chvilka stišení, může to být nějaké cvičení, jako je pozdrav slunci, to je jedno. Víme, že těch technik a metod různé národy, různé civilizace prožívají
používají celou řadu. Ale ta obřadnost a ritualita, já to tvrdím už dlouho, je potřeba, abychom tohle vrátili do svých praktických každodenních životů. Obřadnost a ritualitu. Ale není nutné klečet hodiny někde v kostele. To můžeme sami, doma, sobě, ještě v posteli, nebo někdo potřebuje si k tomu stát, jít si třeba k oltáři, který má doma ke stolu. To můžu dělat u snídaně s rodinou. To je jedno. Na zahradě. Ale to je otázka několika vteřin nebo minut. Zvědomit se. Uvědomit si, začal nový den a já jsem v něm novým člověkem. A všechno začíná znova. Proto je dobré si ráno připomenout určité své priority, zásady, záměr. Cíl není nutný, očekávání jsou spíš škodlivá. Ale i když si jich většinou nedokážeme jako úplně vzdát. Nicméně stanovit si tam tu pevnou půdu pod noha. Je vím, kdo jsem, co jsem zač, čeho jsem součástí, kam směřuji, aspoň zhruba. Nemusím vidět, kdy a jak tam dojdu, ale kam směřuji. To znamená, to je vlastně jakýsi směr, ne cíl, ale směr a můj záměr. To znamená, ten záměr vlastně vychází z toho, že vím, kdo jsem a čeho jsem součástí. To znamená, vím, proč ty věci dělám, proč jednám tak, jak jednám, proč žiju tak, jak žiju. Jakým způsobem člověk uctí ten nový den a uctí sám sebe, je naprosto jedno. Jo, tam opravdu jde o to vzpomenout si a dovolit si tohle prožít. Dobré je to zařadit i večer před ulehnutím, i když každý to může mít jinak. Někdo to opravdu potřebuje ještě těsně před spaním, někdo už třeba v jinou denní hodinu, třeba někdo to spojuje se západem slunce. Jo, někdo spíš se svým zase, že jo, životním rytmem a tím rytmem během dne, to je celkem jedno. Docela často to mají lidé, zejména v těch mladších generacích, hodně spojeno třeba s ukládáním dětí do postýlek, což je jako dobrý, jasně, tak jako mývá, tak když byla dcera malá. To byl pro mě takový jako rituál. Já jsem vlastně do toho zapojovala i sebe. Já jsem tehdy tak nenazývala, nebo nevnímala jsem to, že to vlastně dělám. Ale zpětně si to uvědomuji, že jsem to vlastně dělala. To, že můžete zpětně zjistit, že jste spoustu věcí vlastně intuitivně dělali tak, jak jste to pro sebe potřebovali. Takže tohle zase se mi tady připomíná i proto, že v tom štířím období více než kdy jindy si potřebujeme uvědomovat tu novost. Novost energií, ve kterých se pohybujeme, toho, že my jsme v tom noví, že v tom nejsme sami, že jsme v tom noví, a že můžeme opravdu celou řadu věcí jeden den po druhém uchopovat nově. A když se nám někdy něco takzvaně nepodaří, to je dneska. A až přijde další den, tak to vlastně už není realita, není to teď. No, což neznamená, že to nemá nějaké důsledky. Dívám se ještě, co... Já tady mám strašně těch informací, řekněme, které sem jdou k tomu štírovi, je obrovské množství. Ještě mi sem jde jedna důležitá věc, nebo důležitá. Je jako velká. A to je slovo tajemství. Tak, tajemství a sopka. To je další takový zajímavý příměr, podle mě hezký, který se hodí k popisu vlastně štířích energií. Štíří energie, sice štír je považován za, řekněme, vodní znamení, ale pokud bychom to vnímali jako vodu, tak je to vřelá voda. Je to gejzír. Gejzír, jo. A to je přesně jméno. Gejzír vlastně sopka. Protože gejzír to je prostě voda, která je horká a je pod nějakým tlakem kumulovaná v nějaké kavitě, v nějaké prostě dutině. A když toho tlaku je příliš, tak to vystříkne, že? No a sopka to je podobné. Já teda vnímám štíra spíš, nebo štíří energii spíš jako sopku. Ono to je totiž tajemství. Jo. Sopka je vlastně tajemství. Sopka se v podstatě jeví jako kopec. Jo? Pokud bychom neuměli to změřit a podívat se do toho, tak v podstatě spousta sopek vypadá jako úplně nevinný, pěkný kopec. Ale to, co se děje vevnitř, je obrovský proces ohně. A když se to, když se nenajde cesta, jak ten oheň uvolňovat postupně, víme, že jsou sopky na zemi, které vlastně neustále roní lávu, chrlí. Já to chrlí, mi se tam to roní, líbí víc, to je jedno. Vlastně jako by pořád průběžně vytékají
a tím si ulevují tomu tlaku. To samé, jestliže bych to přirovnala k tomu gejzíru, tak pokud bychom ten gejzír našli ventil, udělali tam ventil a postupně a pravidelně upouštěli ten tlak, no tak nevylítne nekontrolovaně, že jo. U té sopky je to podobné, ačkoliv tam to je rozměr, který jako lidé určitě nejsme schopni ovládat a to nejde. Jde o to, že to je to tajemství. Jo. A teď, co je to vlastně tajemství? Téma tajemství ke Štírovi hodně patří. Tajemství klidně mohu mít vůči vnějšímu světu, ale to, co způsobí ten výbuch, třeba i v nevhodnou dobu a výbuch způsobem, který se mi nebude líbit, protože to může být výbuch, to je vlastně manifestace toho vnitřního tlaku, třeba podobě nějaké nemoci fyzického těla, to jsou vnitřní tajemství. A tohle je dobré oddělit. Takže já se klidně můžu tvářit jako kopec, naprosto neškodný, krásný, zalesněný kopec, ale jenom já vím, co se děje uvnitř mě a že tam to doutná, bublá a je tam ta láva. Každý z nás tu lávu v sobě má, každý z nás má v sobě tvůrčí oheň. Ne, každý ho má stejné množství, štíři ho mají hodně. A lidé narození v energii štíra nebo s ascendentem ve štíru, nebo obecně lidé, kteří mají hodně v tom nastavení štíří energie, tak tohle cítí pořád. Jo? Tenhle vlastně obrovský, řekněme, určitý rozkol toho, že bývají navenek velmi klidní, někdy můžou dokonce působit až cynicky, ale vevnitř je neskutečný oheň a vášeň a doutnavost. A štíři opravdu potřebují celoživotně tuto obrovskou sílu toho ohně, kterého je opravdu více než u ostatních lidí, ventilovat nějakou tvůrčí činností. Mezi štíry najdeme spoustu zajímavých osobností, jako byly třeba Picasso, nebo taky Maradona, jo? A, nebo Paganini. Byli štíři, jo? Prostě to tryská ven v různých podobách. Ale i u ostatních nás, kteří štířími energiemi jako neoplýváme celoživotně, tak tohle narůstá v období štíra. To znamená určitý přetlak té tvůrčí energie, toho potenciálu, zejména tam, kde právě zjišťujeme, že není harmonické jeho využití v našich životech. To znamená, vnímáme nějaký svůj potenciál, sílu, odvahu, touhu tvořit, ale neděláme to. Z různých důvodů, jo, to teď není podstatné, tak právě v období štíra to může velmi, velmi zatlačit. Takže více než kdy jindy je důležité tohle si uvědomovat a tohle sami před sebou netajit. Netajit vnitřní oheň. Ano, tajemství mohu mít vůči vnějšímu světu, na to mám plné právo, ale vůči sobě bych žádná tajemství si udržovat neměla. Ta opravdu velmi důsledná pravdivost a řekněme, no ještě než pravdivost mi tam jde jiné slovo. Možná slovo opravdovost nebo taková přímost, čistota vůči sobě je opravdu velmi, velmi důležitá. Občas se mi někdo ptáte, jestli ta absolutní pravdivost k sobě je nutná, jako, že přeci existuje něco jako takzvané bílé lži a že vlastně občas si jako zalhat může být jako úlevné, no možná v tu chvíli ano, ale dlouhodobě je to prostě průšvih. Když si představíte, co vlastně vzniká, když se sebou komunikujete, tak v tom čase toho hlubokého ponoru, který v tom období štíra nastává, kdy já se dívám do sebe, co tam vidím, tak ve chvíli, kdy si vlastně upřímně přiznávám, co tam vidím, to je tam upřímnost a pravdivost, tak tam vidím ten oheň. Jo? Takže když se tam teď podívám do sebe, tak člověk, který je k sobě dostatečně upřímný a pravdivý dlouhodobě, tak v sobě spatřuje oheň. Jednoznačný oheň. Sílu, touhu tvořit a vlastně dokáže ten oheň nějakým způsobem manifestovat zdravým, přirozeným způsobem tvořivou činností ve svém životě. Člověk, který se do sebe podívá a dlouhodobě si lže, byť v dobré víře, že si tím pomáhá, že se tím hojí, to znamená, ale není k sobě upřímný, tak tomu místo ohně vidí mlhu. Upřímně řečeno, lidé jsou plní mlhy. A ta mlha nám brání
vnímat svůj vlastní potenciál. Ta mlha v nás, která je jednoznačně vytvořená naší neupřímností k sobě samým, je překážkou v tom, abychom viděli podstatu věci. Ta mlha způsobuje to, že mám pocit, že nevím, co chci. Nebo dokonce, že nevím, co cítím, nebo nevím, kdo jsem. To je způsobeno tou mlhou. A ta mlha je vytvořená naší neupřímností vůči sobě. Tím, že sami sobě vytváříme tajemství před sebou samými. Což vlastně z podstaty je blbost. Ale proč to tedy děláme? Proč sami sobě lžeme? Proč se bojíme bolesti? Protože ta pravda často prostě bolí. Jak odstraňovat tu mlhu, když už tam je? Ona upřímně řečeno vždycky u každého člověka aspoň trošku mlhy je. Proto je zdravé se na to občas podívat a tu mlhu čistit. Není nutné vědět, co za lži konkrétně jsem do sebe vložila. Můžu, někomu pomáhá znát úplně přesně jako do detailu, o čem to je, ale ve skutečnosti to není nutné. Důležité je vědět, že chci tu mlhu odstranit. Pokud ji chci odstranit, tak potřebuju najít tu upřímnost. A tím primárním, tím prvním základním krokem je stanovit si priority. Jsme u toho zas. Jsme v sedmičkovém roce, sedmička je číslo organizace, efektivity, analýzy a syntézy. Analýzy a syntézy. Rozložit a znova složit. Jo, to je vlastně to, co potřebujeme každý rok během toho štíra. Ono ve váhách už to začíná. Ve váhách v podstatě začíná ta analýza. Jo, když jsme se tak jako rozložili na kousky, aby jsme viděli, co tam jako je, co tam funguje, co tam nefunguje. Tam je nějaký ten účet, co je a není harmonické. Během štíra to můžeme vyházet, ty neharmonické přebytky, spálit to na ten popel. A to, co zbyde a je zdravé, pak můžeme tedy syntetizovat, složit zpátky. A kdykoliv. Jo, ale skládat to, rozložit to a znova to složit i s tím s proměnutím bordelem, má to smysl. Jo, a ten bordel jsou ty lži často. Jo, jsou to myšlenky, ten nepořádek, bych to řekla slušně v nás, vytváří jednak emoce a myšlenky vlastně vzorcové, které máme od našich rodičů a i od našich předků. To znamená taková ta nevíra v sebe, nízké sebevědomí, myšlenky, kterými sami sobě házíme klacky pod nohy, různé demonstrativní i jiné strachy a podobně, tak to je část toho odpadu a ta se nám tvoří průběžně během roku, každému pořád. Prostě s tím je potřeba pracovat pořád dokola a pořád dokola. A část toho odpadu prostě si vytváříme v podstatě záměrnými lžemi. Jo? Tam, kde snižujeme svoji laťku. Prostě když nemáme upřímně a pravdivě stanovenou svoji prioritu, tak se pak stane, že přijímáme do života věci, které vlastně tak úplně nechceme, ale nalžeme si, že to stačí. Snížíme, stahneme svoji laťku. Přijmeme něco, co není 100%, ale třeba jenom 50%. A ještě sami sebe přesvědčíme o tom, že to vlastně chceme. Třeba proto, že nejsme ochotní počkat si na to pravé, nebo nejsme ochotní smířit se s tím, že něco prostě v životě mít nebudeme. To je docela časté. Jo, místo toho, aby se člověk smířil s tím, že něco nejde, protože to nemá jít, nebo že něco nemá, protože to nemá mít, tak za každou cenu si vlastně vynutí přijmout do života něco, o čem sice ví, že to není jeho, ale uspokojí tak nějakou část sebe, která na určitou chvíli zmlkne, ale stejně na určitou chvíli. Pak se stejně zase ozve, protože pokud to není moje, tak ono to ve mně nebude spokojený. Nikdy. To, co je moje priorita, může klidně zůstat mým tajemstvím. Totiž, když takhle s tím pracuju s klienty, tak to, proč mnoho z nás nemá pravdivě stanovené priority, je proto, že se sami před sebou stydíme přiznat si, co je pro nás priorita. A to úplně jedno, v jaké oblasti, pracovní, vztahové, teda ve vztahu sami k sobě, i ve vztahu k druhým lidem, v partnerských vztazích, v intimitě, samozřejmě v oblasti sexuality, i tam jsou stanovení priority důležité. Obecně ve vztahu partnerském je důležité znát svoje priority. A priorita je zcela individuální soukromá záležitost. Neexistuje žádné měřítko toho, co je normální nebo nenormální, co je běžné nebo neobvyklé, co je divné nebo nepatřičné.
Prostě jestliže pro vás osobně je určitý třeba charakterový rys partnera, nebo cokoliv, prioritou, nebo může být vzhledová záležitost partnera, je to pro vás, tak je to prostě pro vás prioritou. Jo? Jestliže určité aspekty vaší práce jsou prioritou, jakože pro někoho může být prioritou to, že potřebuje takovou práci, aby nemusela ráno brzo vstávat. Všechno ostatní je mu jedno, hodně zlehčuju, jo? Ale prioritou je to, aby nemusela ráno vstávat. A teď je tam ten program, no jo, ale to je blbost, to je prkotina, to, jako to si zvyknu, nebo ještě vám to tvrdili, že to si zvykneš, že budeš chodit do práce, to si zvykneš vstávat, neboj. No všichni si zvykli, musíš si taky zvyknout. Nemusíte. Pokud prostě potřebujete si ten život poskládat jinak, než je běžné nebo obvyklé, což je už sama o sobě termín, tak to je prostě vaše priorita. A věřte tomu, že ve chvíli, kdy si to přiznáte a přijmete jako fakt, že vaše priorita je mít takovou práci, abyste nemuseli brzo ráno vstávat, protože co je brzo ráno, je pro každého taky něco jiného, tak ona ta práce přijde. Ono dost možná proto, nejde proto, že nemáte stanovenou prioritu. A xkrát už jste přijali něco, co tuto prioritu porušovalo a proto vám to nesedělo, proto jste se v tom neudrželi, proto to nebylo ono, i když jste sami sobě nalhali, že to ono bude a že si zvyknete. Prostě jste snížili svoji laťku. Šli jste do kompromisu v oblasti svojí priority. A v oblasti priorit se kompromisy nedělají. Kompromis je fajn řešení v oblasti, která není prioritou. Ale pokud budete dělat ve svém životě kompromisy v oblasti priorit, pak takový kompromis znamená pro vás prohru. A to po určité době velká část vás vyhodnotí jako minusovou energii. A nebude vám v tom dobře. Jo. A právě to nepřiznání si priorit vede k tomu, že potom to nabaluje, to je jako prvotní lež, která tam vznikne. To znamená, že nepřijmu tu prioritu, protože si naložím, že to je blbost, že to tak není. A na to se nabalujou další. No, ono to je v podstatě jako takový budíček, který se otáčí a navíjí na sebe takový vlákno dalších a dalších rozhodností, událostí, slov a činů, která jsou vlastně všechna už ze základu nepravdivá, protože se nabalují na to jadírko té primární lži, řekněme. Nebojíme se to označit lží, protože v tu chvíli to vlastně je lež. Takže otázka tajemství. Jo. Prostě tajemství mohu mít před světem, protože já nemusím všechno, co cítím, vnímám, dávat navenek, ale vůči sobě. Každé tajemství, které vytvářím sama vůči sobě, je jed. A když si dovolím tento jed vypustit, štír a jed, krásně se nám to tady doplňuje, tak tím jedem nebudu trávit sama sebe. Nebudu ten jedovatý štíří koneček používat sama na sebe, nebudu ho používat na nikoho, protože ten jed tam prostě nebude. To, co nám může vylézat teď hodně, a zase tady se dostávám tady na závěr dneska k tomu, proč jsem tady měla ten začátek, té akcelerace, no, popisu té akcelerace. Tak jak jsme teď v těch řidších energiích a všechno se tudíž děje rychleji, dalo by se říct i snáze, ovšem to, že snáze nemusíme vždycky vnímat pozitivně, má za následek to, že se také uvolňují snáze traumata. Děje se to spousta lidem. V podstatě to, co se teď děje i ve světě globálně, je částečně z důvodu toho, že se uvolňují dlouhodobě zadržovaná traumata. A to nejenom jednotlivcům, ale i národům a místům. Protože i národy a místa mají svoji karmu, mají svoji, řekněme, energii, nějakou svoji návaznost. A i prožitá traumata. A to se teď v těch řidších energiích logicky snáze uvolňuje. Takže ta eskalace různých potlačovaných témat a programů bude narůstat. Tak jak roste rychlost všeho, bude eskalovat i toto. Proto je důležité opravdu naučit se najít svůj střed, udržet sám sebe v harmonii, v jakémsi stavu osobního štěstí, které je založené na klidu, ne na radosti. No? A v tom se umět udržet, ať se děje cokoliv. Ta nespracovaná traumata, naše vlastní, opět, pokud
se nám začnou uvolňovat, jakože se to fakt děje, tak je důležité si dovolit do nich podívat, prožít je, i když to bolí. A co je tam vnímám jako velmi důležité, a zase je to téma štíří, protože tam je taky téma předků, je dát si pozor na odmítání přijetí vlastní minulosti. To, kým dneska jsem, je vytvářeno mými předky. Čím byli oni, tím jsem já. Ne všechno se mi líbí, ale je důležité to neodmítat. Je důležité místo cestu odmítání své minulosti zvolit cestu smíření se se svou minulostí. A to s minulostí vlastní v tomto životě i s minulostí rodovou. Přijmout fakt, že naši předkové žili, jak nejlépe uměli. Hluboce se jim poklonit. A to neznamená podrobovat se jim, nebo se s nimi naprosto ztotožňovat. Ale přijmout je v úctě, přijmout je v lásce a žít svůj život nejlépe, jak to dokážu já. Každý den žít nejlépe, jak to dokážu. Tím mohu vzdát vlastně těm předkům nejvíc úcty. Ne náhodou období štíra obsahuje takzvané období dušiček, prostupnost dimenzí se výrazně zvyšuje, takže i to téma rodů, rodových linií, předků jako jednotlivců i předků jako celku, který je za námi té cesty, kterou jsme ušli na této zemi v rámci vlastně fyzického těla a jeho genetické paměti, je teď velmi živá. Ale to není specificky jenom tématem štíra, to je obecně tématem celého letošního období toho roku zrychlujícího a bude ještě dlouho pokračovat. Protože zase i ta genetická paměť je, řekněme, v těch řidších energiích uvolněnější. To znamená, že se snázeji dostáváme k těm podstatám, je možné tam pracovat s jinými úrovněmi našich předků a tak dále. Tato témata tady určitě budou zaznívat ještě v příštích vstupech. Myslím, že se to hodně otevře a ještě i na jaře příštího roku, že nás tady ta práce s předky a s naší genetickou pamětí ještě čeká v nových a nových a nových a nových rovinách. Protože každý den je nový, každý den jsme novým člověkem a období štíra nám umožňuje stát se lepším, svobodnějším fénixem, který vstává ze svého popela znova a znova. Nemám tady dneska karty a nevemu dneska do ruky karty. Myslím, že všechno, co mělo být řečeno, bylo řečeno. Nemám vůbec tu potřebu to doplňovat. Takže jako vždycky na závěr vám děkuji za společné napojení. Je tam těch témat ještě spousta. Já se určitě k celé řadě z nich vrátím ve svých dílčích videích na svém kanále. Děkuju vám všem za podporu, jak tady na cestách k sobě, tak na mém kanále a budu se těšit zase brzy na shledanou a příště se už podíváme do období Střelce. Hezké dny přeju.